prostě čtvrtý po prvním kole Martin Schmidt. 119 metrů skočil. Na vedoucího Helvárta po prvním kole ztrácí necelých 9 bodů. Musí ten skok natahovat, co to půjde. A podívejte se, Martin Schmidt to dokázal. Na první místo půjde 100%. To byl obrovsky dlouhý skok. Na hranici toho výkonu Adama Mališe Martin Schmidt vydržel ten obrovský mediální tlak a tlak, který na něj byl. Je znát, že se skutečně hodně naučil za těch několik sezon, které strávil ve světovém poháru. 133 metrů, znovu o půl metru vylepšený rekord můstku. Vidíme skvělý závod na Schattenberg, na můstku Schattenberg. Martin Schmidt je na prvním místě 268,6 bodů. Reinhard Hess prožívá ty pravé skokanské nervy, ale také to pravé skokanské štěstí.